A pomalu vylejzej. Už stačí, to už si moc. Musíš... Jo, takže... Oči, trošku vejš. A koukej. A už stop, už nechoď vejš. A na druhou stranu. A zase dolů. Přesně takhle. A zavírej ten poklop. Zavírej ho poklop. A... natáčím kosu. Kosa jede a teďka Štěpánko asi pojď. Ale zbejle si sundej. Ježiš, kam si mám? Štěpánko, můžeš mi podat? A zvedej. Ne, v pohodě. No a šup, zvedej. Pomalu, Štěpánka tam kosu nečete blbý. No, a už přivírej. Přiklapávej, šup. Ještě ne, už. Stačí. Tam stojí. No, dělej. To pak vyvaříme zvuk. Vyvařím zvuk, dáme. Dělej, vydej to. Vyvařím zvuk, dáme soundtrack nějaký. A vylej tam dál? Ne, stačí. Jsou ty